Pravděpodobně znáte příběh Heinricha Severloha. Nic vám to neříká? Clickbaitové titulky článků a senzachtivé náhledovky videí často lákají na příběh německého vojáka, který měl podle svých slov během vylodění v Normandii zranit a zabít 1000 nebo dokonce 2000 amerických vojáků. A v rozhovorech se kolikrát rozvášnil a uváděl, že způsobil dokonce 3000 ztráty. Jeho příběh se stal světově známým v roce 2004, poté co kniha VN62 Memoáry z pláže Omaha vyšla v anglickém překladu. Kontroverzní tvrzení o způsobených ztrátách bylo už tehdy přijímáno se silnou skepsí. Jen několik seriózních médií dalo divokým počtům prostor. Třeba deník Scotsman zveřejnil tvrzení německého historika Helmuta Konráda von Küsgena, který spekuloval o tom, že Severloch mohl zabít a zranit dokonce až 4200 mužů. Tato tvrzení jen prodávala za vlasy přitažený příběh, který tento historik stvořil. Von Küsgen byl totiž tajným stínovým autorem knihy VN62. Těžko říct, jestli stárnoucího Severloha jen využil, ale Severloch sám si svou roli i přes řeči o skromnosti očividně užíval. Uznejte sami, co se prodá lépe. Kniha popisující smířlivý pohled druhé strany na největší vyloďovací operaci, nebo senzační příběh muže, který ve stylu Ramba dokázal Američanům způsobit téměř poloviční ztráty, ke kterým došlo nejen na 8 km dlouhé pláži Omaha, ale i při následných bojích o předmostí během prvního dne operace Overlord. Jasně, kontroverzní senzace vyhrála. Až nekonečný kolotoč navzájem se vykrádajících rádoby historických článků a videí s nulovou historickou hodnotou vytvořilo z bestie z Omaha Beach živoucí legendu. Pokud jste byli v Normandii na americkém hřbitově u pláže Omaha, tak jste pravděpodobně v rámci procházky k pláži navštívili i objekt VN62, ze kterého měl Severloch způsobit ohromné ztráty. Takzvané Widerstandsnest nebyly umisťovány náhodně. Kryly příhodný terén, který by umožňoval vyloděné technice únik z pláže. Další úseky pláže byly bez obrany a muži se tak vyloďovali proti prázdnému svahu. Největší ztráty tak obecně vznikaly v blízkosti objektů Widerstandsnest. To nebyly velké betonové bungry se střílnou pro několik kilometrů s výhledem na moře, tak jak je známe z filmů a her. Naše představa vylodění je těmito scénami dost zkreslená. Zatímco ve filmech a hrách jsou muži na plážích zasypáváni palbou zpředu, v realitě na ně byla vedena palba převážně ze stran. Ve vysoce vychvalovaném zobrazení ze Zachraňte Wayna Ryana mimo nerealistických bunkrů popletly třeba i dřevěné rampovité překážky. Ve filmu se svažují směrem vnitrozemí, ale v realitě to bylo naopak. Během vysokého přílivu byly schované pod vodou a zešikmení směrem do moře zvyšovalo šanci kontaktu instalovaných min se čluny a obojživelnými tanky. Skutečné opevnění bylo soustavou otevřených palpostů a tzv. Tobruků pro kulomety a minomety, propojených příkopy s pozorovatelnami a protitankovými děly lafetovaných v bungrech. Výzbrojí byly převážně různé druhy zastaralých zbraní zabavených evropským armádám po jejich kapitulaci. U pláží tak byly československé kanóny, polské kulomety a třeba zabudované věže francouzských tanků. Severloch působil jako asistent dělostřeleckého návodčího. Nebyl členem pěchoty, nebyl kulometčíkem a nebyl ani členem stálé posádky VN62, jak se kolikrát tvrdí. K pláži se dostal jen se svým nadřízeným, kterého vozil do pozorovacího stanoviště. Kniha uvádí, že v den D se ocitl za kulometem a ze své pozice střílel na západ, čili do sektoru Easy Red. Tam se vyloďoval 16. pěší pluk z 1. pěší divize. Jejich ztráty byly na konci prvního dne následující. 86 mrtvých, 528 raněných a 357 nezvěstných. K tomu musíme připočíst i zhruba 200 ztrát na straně ženistů. Suma sumárum 1167 ztrát. Aby Severloch dostal svému, tyto ztráty by musel vytvořit sám. Pokud by naše bestie střílela i na východ do sousedního sektoru Easy Green, a to opět za předpokladu, že i tam by způsobila veškeré ztráty, dostal by se celkově na 1746 zabitých a raněných. Jak už bylo řečeno, okolo něj ale byly minomety, děla a další kulomety. Pláž byla posetá minami
V Týlu byly dělostřelecké baterie i se 105mm houfnicemi a obávanými raketomety Nebel Werfer 41. Všechny tyto zbraně byly namířené na pláž. Jeho tvrzení by byla uvěřitelná jen tehdy, pokud by ten den byly všechny zbraně bez obsluhy. Dále, pokud by byl Severloch ve VN-62 sám a vedlejší VN-61 by neexistovalo a stovky mužů z uvedených ztrát by neutonulo v kanálu La Manche. Přehánění se zdá být lidskou náturou. Svá vítězství nafukovali i letci. Německý systém uznání sestřelů byl alespoň v teorii oproti všem ostatním armádám nejnáročnější. Dalo by se tak očekávat, že precizní německé záznamy budou odpovídat realitě. K uznání sestřelů bylo zapotřebí svědka ve vzduchu nebo na zemi, případně záznam fotokulometu ukazující vyskakujícího pilota, řídící se letadlo k zemi nebo jeho výbuch ve vzduchu. Zpřístupněné záznamy v 90. letech ukázaly, že reálná praxe uznávání sestřelů u jednotlivých německých jednotek byla ve velké míře odlišná. Piloti, kteří už nějaký sestřel měli, zpravidla uspěli i při podání žádosti bez patřičných důkazů. I oficiální záznamy potvrzují, že ztráty jedné strany a nárokované sestřely strany druhé ze stejného dne obvykle nekorespondují. Například během bitvy o Británii v jednom případě Němci evidovali 20 vítězství. Britové však ve skutečnosti ztratili jen 3 letadla. Po březnovém střetu nad Berlínem z roku 1944 palubní střelci B-17 a doprovodné stíhačky nárokovali dohromady 179 sestřelů. Němci ale ztratili jen 66 letadel. Na druhou stranu tvrdili, že sami sestřelili 108 bombardérů a 20 stíhaček. Americké ztráty byly ve skutečnosti téměř poloviční. 69 bombardérů a 11 stíhaček. Z mnoha podobných příkladů vychází univerzální pravidlo, že za každá dvě hlášená sestřelená letadla šlo k zemi skutečně jen jedno z nich. Za stovkami sestřelů slavných leteckých S se bez pochyby schovává nižší počet reálných vítězství. Velká čísla se každopádně hodila propagandě, která jela na plné obrátky a snažila se prodávat nadřazenost svých válečníků. To se nevyhnulo ani tankistům. Osoby se správným profilem a zápalem pro věc byly propagandou účelně vyzdvihováni a byly jim například přičítány úspěchy celé jednotky. Tak tomu je třeba u Michaela Wittmana. Ten je dodnes oslavovaný za akci u Villers-Bocage, což jen dokazuje sílu tehdejší propagandy. Reálný příběh je ale trošku jiný. Pokud vás to zajímá a ovládáte angličtinu, podívejte se na super video od Laserpiga, který to poměrně do detailu rozpitval.